Milí bratři a sestry, myslím, že to dnešní evangelium je rozvinutí té modlitby, kterou jsme se modlili na začátku mše svaté, tedy té takzvané vstupní modlitby, kde jsme prosili a říkali, pomáhej nám prožít dobu přípravy na Velikonoce s vnitřní opravdovostí. Myslím, že to jsou vlastně slova, která jsou zahrnuty v té Ježíšově výzvě k dokonalejší spravedlnosti, dokonalejší než měli učitelé zákona farizové, tedy ti, kteří byli velmi důslední, precizní, přísní na sebe a v zachovávání zákona, předpisů, které znali, dokonce to k tomu, co přidali. A myslím si, že nemůže jít asi o dokonalejší spravedlnost ve smyslu, abychom byli ještě přísnější na sebe, ještě důslednější, dávali si pozor na víc přikázání. Protože Ježíš ta slova říká jako výtku farizeům. On říká, kritizuje jejich postoj. Říká, jestliže nebude dokonalejší, nevejdete do Božího království. Myslím si, že Ježíš se vrací k tomu, odkud to všechno vychází. Jednou jsem četl, že opravdové náboženství zasahuje srdce a sídlí v srdci. A víme, že ten postoj farizeů se soustředil především na to, co šlo vidět. Na to vnější. A Ježíš jde o zvnitřnění. Tedy ta dokonalejší spravedlnost by měla být hlubší, niternější, mělo by vycházet z vnitřního pochopení. To je tak, jak jsme prosili o tu vnitřní opravdovost. Takže asi nepůjde v postní době se ještě víc jenom modlit o to, aby to šlo na nás vidět, nebo aby jsme ještě víc dávali nějaké dary, almužny, aby jsme si víc odříkali. Půjde asi o zvnitřnění. Ono totiž nemůže jít jenom o samotný vnější skutek toho, co děláme, ale především o druhého a blížního, s ním se chceme spojit. Ten je cílem, Bůh a druhý, k němu se chceme přiblížit. Jestliže se stane prostředkem, pak mineme vlastně cíl a Bůh i druhý bude v ústraní. A proto, když na závěr bude se dávat požehnání, taková ta modlitba, tak budeme prosit, aby ta kázeň, která je projevovaná navenek, působila v našem nitru. Kéž je doba postní opravdu dobou zvnitřnění, dobou vnitřní opravdovosti.